minuty, čtvrt na dvě, tohle byly Alfa Vil u nás na Kize 98. Přeji dobré odpoledne a také zdravíme dnes všechny naše posluchače. Yeah.
Je silnice. Poprosím. Co jste to říkal? Jako proč mi tady říkáte osle, jako já si jdu normálně. Vidíte, že kulhám, že mám něco s nohou. Tady ale nemáte přechod. Tady nemáte ani přechod. Tady nemáte ani přechod. Neřeknu, kdyby to byl přechod, já zastavuju všem, ale jako takhle, když se tam... Neuvěřitelný.